Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 197. dílu mojí nekonečné série a tohle tam díle, jak jste možná už poznali z názvu, tak po druhé tak za tu sérii budeme hledat Woodland Mansion, tak jo. Čili já se pouštím stopky, dneska máme pondělí 18. června, teďka je 4:45 odpoledne 16:10, tak jo. Čili stopky běží a já vím, původně jsem říkal, že budu ještě v té jeskyni, jenomže včera byl stream večer a to tam bylo takový, že jsme tu jeskyni už tam prozkoumali při tom streamu, takže jsem se rozhodl, že potom ke konci streamu, že jsme si tady koupili od villagera, bylo to tady trošku nervů, ale koupili jsme si tady tu Woodland Explorer map a tady nám to vygeneroval nějakou mapu, my jsme teďka vlastně tady a potřebujeme jít sem, což znamená, já jsem se musel koukat na nějaký tutoriál, jak se to vůbec používá, že nikdy jsem tady ty mapy neskoušel, takže no, já se skočím vyspat, připravím se, vezmu si nějaký jídlo, určitě se vezmu nějaký perly, těch budu potřebovat celkem dost. Mapu si teoreticky můžu dát takhle, abych ji mohl sledovat. Tak je, takže no. Máme puštěný shadery, koukám, že se budu muset brzo tady zase do Enderman farmy pro perly, tak za chvilku dojdou. Tak jo, no a vlastně to funguje tak, že vlastně střed mapy je pobytá směrová růžice, takže takhle je sever, jih, východ, západ, takže my když jsme teda tam dole v tom levým dolním rohu, tak vlastně potřebujeme jít na severovýchod, což je, když si tady pustíme tady takhle, tak tamhle je vlastně, tamhle tím směrem je východ, tam vychází slunce a tamhle tím směrem je takhle sever, takže nějak tamhle takhle musíme jít tamhle do naší bázy a vlastně čím větší ta tečka bude, tím vlastně budeme blíž k tomu. Ale může to být třeba i 10 000 bloků daleko, takže to znamená, že dneska bude timelapse. Já to budu timelapse, protože předpokládám, že to bude asi celkem daleko. Jelikož tady to vždycky vybere nějaký místo, který je ještě nevygenerovaný. Jenomže my, když se podíváme na minimapu, kterou se podíváme, až budeme venku, ve skladu, tak zjistíme, že vlastně tam toho je, máme už vygenerovanýho celkem dost tamtím směrem, takže a tady předpokládám, že to bude malinko dál, že jsem se rozhodl, že tady to bude timelapsem a že vlastně to bude jako posledně, před dvěma lety jsme tam byli poprvé, že vlastně v tomhle díle tam půjdeme a v příštím díle to budeme prozkoumávat, tak jo. Takže jop. Čili když se tam na tu minimapu, tak vidíme, že vlastně tímhle tím směrem je to docela dost generovanýho, takže to může být celkem daleko. Jo. Může to být někde třeba tady, nebo to může být třeba někde až 10 000 bloků daleko. Prý to má nějakých 10 nebo 15 000 bloků, takže dál to rozhodně nebude. Tak jo, čili já to asi musím díl prodlužovat, zapnu timelapse, vy si užijte hudbu. Užijte si timelapse a o timelapsu se uslyšíme, tak jo, čili za momentík. Thank you.
Tak jo lidi, jsem zpátky, trvalo to teda hodinu a 24 minut jsem ten timelapse točil, jak vidíte, tak jsme to našli, i když teda jako musím přiznat, že tady, kde to bylo, jo, tady u té vesnice, jak jsem si všiml, že se vlastně, už se mi to, aha je, to neuvidím takhle, počkejte, to asi možná uvidím takhle, ne? Ne, sakra, já nechci ho do prdele, takhle, tady jsem viděl, jak se tam prostě ten kurzor pohybuje tady potom. Tak jsem si říkal, dobrý, tak jsem blízko. Vím, že ono, to bylo před 10 100 zhruba, xko, jo. A ono to bylo potom ještě další 3000 bloků. Já jsem myslel, tyjo, že tu se nedojdu, hele, tady je mega taiga. OK, ale zvládli jsme to, máme to a já už to... No, já se sem dám waypoint. Mansion, tak. Takže je to teda od domova 17258 bloků, já jsem říkal, že to je do 10 000, no a to jsem si teda bláhově myslel. Nakonec to je o dalších, nakonec to je skoro dvojnásobek. Já si screenuju tu megatagu, jinak tady ty screeny pravděpodobně dám všechny na Facebook, takže... No, máme teď nějaká láva v tom, doufám, že to nespálí. No jako já si myslím, že... Docela jako zajímavý timelapse, já se pokusím, aby to mělo pod 3 čtvrtě hodiny ten timelapse. Tak jo, no, takže... Tak jo, no a jak jsem tam psal v jednu chvíli, tak... Vlastně teďka půjdeme prozkoumat, protože chci mít objevený, teďka jenom než je najdu, jak to bude chvilku trvat. Jo, tenhle ten kus. Tenhle ten kus a tenhle ten malý kus, chci mi to objevený, takže... Jaká tady je domov, no, takže... A jich tam nebylo prostě velký známý, takže nejdřív pravděpodobně půjdeme objevit tohleto, takže... Ten waypoint tam máme, však máme i souřadnice, takže to takový problém nebude. Jo, tady se malinko googlit, protože se tady musí načíst. Vorně, ještě tady poslední část. To je tady dneska před náma, jo. Vorně. Čili toho načtený máme tenhle malý kousek, teďka jdeme načíst tohleto, takže to se portneme třeba někam sem. To by vždycky mělo být na všechno tady z těch. Tak šoup načítáme, generujeme, jak jsme vygenerovali, koukám krávy. Aha, ono tam nevyšlo zrovna na to. Takže jsme třeba dal 13 000, no. Jo, vyšlo, no, nádhera. Čili tady kousíček, tenhle ten. Tady zároveň teď já propojíme tu pláž. No plášku, něco to kecám, tu poušť. Kterou jsme tam našli a žejka vlastně bude tady propojená. Je, tamhle takhle dáme to vlastně ty kaktusy třeba jsme vygenerovali tady ty dole, teďka nově. Vhodně, či tady to máme, ale kam čeká tady to ohromný, takže... Hop. Generujem. Nebo kam jsem s tomu, počkat, tady je vesnice, hele, my jsme našli vesnici novou. My jsme vygenerovali, nice. My jsme říkali, tady je sandstone, co to tu je a... No jsme si vygenerovali vesnici novou. Vidíte, jak tu vesnici jsme ani nenašli. My jsme tady to neudělali. My jsme ji ani nenašli. Mají tu kovárnu chlapci? Nemají, takže to je stejně jedno. OK, ale to nevadí, jdem sem. Tady nám nějaký chrám další není, že tady jsme někde našli chrám. Kde to bylo? Koně, kde byl ten chrám? Nevím, že jsme někde našli chrám, nebo že by to bylo někde tady zpátky. Ne, kde tady byl ten chrám? Tady je. OK, hop. Generujeme tady to pořádně všechno, hop, výborně, načítáme. Tady jsme vygenerovali lesejk. No to jsou kopce, to jsou asi hory, co? Tady to. Jo, to jsou hory, tady takový malý kousíček. Ale chrám jsme vygenerovali, nice. Se potom půjdeme podívat, nebo tam půjdeme rovnou. Teď nevím, jestli jsem tam byl nebo ne. No co, víc se tam můžeme mrknout, takže hop. Tomu. Víc se tam můžeme mrknout. Ať už jsme tam byli nebo ne. Vypadá to, že asi ne. Ne, nebyli, protože tady je pršupejt ještě. O, oh, emeraldy beru. Brnko si nasadím. Železo beru, co je tady to? Sharpness 5, nepotřebuju, už jeden mám. Emeraldy beru. O, oh. Dia, nice, 3 dia.
Tak to se mi líbí, to je pěkný chrám tady to, čili pokud někdo chcete souřadnice dobrýho chrámu, tady ho máte. To. Vrátíme, že jsme tu byli, dal jsem si tady screen. Nedělal jsem si tady screen, takže F3, F2, dobré. Čili to máme. Teďka jdeme tady tu zimu, tady jsme ještě dokonce Spikes. No, že jste to všechno viděli v tom timelapsu. Tak dojíme se, pravděpodobně tady možná se ještě jednou vyspíme, že nevím, jestli to všechno stihnu. Jo, tady tam malou kostičku ještě, hop. Tady jeden chunk, co tam je někde. Barně už máme. Spikes v podstatě už jsou taky celý vygenerovaný, takže ještě kousek tady. Jo, tady to, jsme generovali tady ty věže, tady ten klec zhruba asi. Výborně, poslední část, pravděpodobně, nebo předposlední. Jo, my se portli vlastně tam odsud, z toho kopce. Se portli sem. Jo, a poslední kousek, hop. Poslední chunk. Dobře, máme to lidi. Čili tady ten rest máme taky hotový, tady se mrknu, jestli náhodou ještě něco není, co bych chtěl. Ale vypadá to, že asi ne. Nějaká vesnice třeba. A něco není? Ne, se jenom asi zdálo. Tak jo, a máme to. Příštím díle půjdeme sem. A teďka se ještě portnu domů, protože si budu chtít uklidit inventář a, budu, a za kamerou se připravím na další díl, kde pojeme na ten průzkum. Když já jsem si nechal tohleto, na co mi to je. A tak to tady zahodíme, on se tady spawne. Tady to je poblíž spawnu, takže tady to se vlastně jsou permanentní tady ty čanky kolem báze. Je to třeba vím, že když se tam něco vypalová, že to bude třeba ze včerejšího streamu už vím, že to tam bude vypálený, protože to je poblíž spawnu. A tam jsou vlastně poblíž spawnu je nějaká určitá oblast pořád načtená, ať jste jak chcete daleko. Vím, že třeba Iron Golem Farma, ta už nefunguje, když odsaď odejdu, ale výpalovna třeba jo. Takže ta hranice je prostě mezi někde Iron Golem Farmou a tou výpalovnou je prostě někde hranice, co je načtený a co není. Tak jo, takže tohle bychom měli. Kurňa fix. Kurňa, ještě nejde spát. Tak šup. Dobré, už spíme. Takže to jsme měli. No a říkám, všichni díle se půjdeme podívat na Team Engine, protože tam ten waypoint, takže se budeme už moc jenom portnout. Ale co ještě jenom skočím tam uklidit ty věci. A ukončíme tenhle ten díl. Schválně, jo? Bude to vypálený. Tady nic, tady nic. Vidíte, je to vypálený ze včerejšího streamu. Ale od včerejška jsem tady nebyl až dneska. A prostě se to vypálilo za tu dobu, co jsme teďka myšli pryč. Dobře. Na to uklidit všechno. Takže co máme všechno? Dřevo, krafták, prostě loď, dobře. To jde sem. Krafták. Tohle, tohle. Jo, ten prašupaj už jsme vyhodili, dobře, takže ještě sem jde dřevo. Jsme si tam nějaký vytěžili, nějaký ten strop, co jsme tam pokáceli. Tady kousek, vlastně to bylo kousek od Sažnicka tady v těch horách. Tak teďka železo. Zase někdy budu muset dělat bloky z toho, už toho tady je zase hodně. Dia. Emeraldy, čeho jsme nějaký použili. Ok, ještě opatro níž a tam uklidíme tu mapu. Říkám níž. Sem. Tam myslím někde tady. Ne. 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 Ne, tam jsem dával včera tu mapu. A jsem ji vlastně vyhazoval, co? A tuhle tu vyhodit nechci, takže tu si dáme sem. Tady takhle k tomu. No, tohle to je z tý minulý, z toho minulého, dobře. Další tři, tu se mi sem nevejde, sakra. No i tady to vypálím a tady to potom teda v tom případě staknu. Tam to vždycky můžu odníst rovnou. Na vypálení.
To potom stakneme dohromady díky tomu a budeme mít tam o slot víc volno. A můžu odníst rovnou na to vypálení toho. A rovnou se ještě zkontroluji, kolik tady je těch koubloků ještě v zásobě. Jo, tady jich ještě je. To je plný ty hopry, ne? Tam si jsou plný toho. Protože to už se nám pálí. On spíš vysouší a už tady máme suchý, dobře. A říkám, budeme tam mít aspoň o jeden soud zase navíc ty truhle. Tak jo, či já to půjdu končit ten díl? A bude to. Tak jo. Až nahoru vlastně. A tak jo. Ach jo, zase blikám. To mě tak hrozně irituje tohleto. Tak lidi, jak já to teda pro dnešek ukončím, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit, rád se další hodnocení přečtu, dnešní cíl najít Woodland Mansion se nám povedlo, máme ho tudíž splněný, v příštím díle to budeme prozkoumávat, tu pevnost, tak jo, no a zase teda někdy u dalšího dílu moje konečné série zatím. Ahoj.